Ahoj, hledáte spolehlivého sponzora na YouTube? Máte málo odběratelů a nějaká velká firma by vás nevzala? Můžu vám doporučit firmu Freedom. Tenhle sponsorship je lepší než třeba pro začátek, než vydat nebo něco takového. Když použijete můj kód, tak z toho dostanete prospekt vy i já. A co na tom nejlepší, je, že máte Epidemic Sound zadarmo. Ostatní si písničky musí platit. A vy přes Freedom, což já tady můžu vidět, že já jsem YouTube subscription, tak si můžete vlastně stahovat písničky zadarmo. Takže třeba, nevím. Šup. Rozjede se to. Teď mám trošku zalagovaný komp, což... Ale prostě dáte, nevím. Třeba tady to dáte download. A vidíte, začne se vám to stahovat. A máte to free music do videí. Což je, myslím si, že super. A jak to vlastně uděláte, jo? Takže. A myslím, že do 2 nebo do maximálně týdnu by vám mělo přijít, když přijete na svůj kanál, tak dáte sem. Dáte studio pro autory. A tady a tady prostě budete mít novinky, nebo já je mám někde tady dole daný. A tady budete mít jakože firma Freedom vás žádá o partnerství a vyběhne vám taková smlouva, to jenom zaškrtete, podepíšete se tam a budete to mít. Já když jste tady na svůj kanál, tak můžete vidět, že mám partnera ověřeno od firmy Freedom od roku 2016. A vidíte, že mám skoro všechno aktivovaný a to jenom díky Freedomu. Takže freedom.tm a čau.